V tomhle videu bych rád ukázal pár věcí, které na Dartu považuji za nejužitečnější a nejzajímavější. Nepůjdu vůbec do hloubky, nechám na vás, pokud vás nějaká věc zaujme, budete tam mít link, kterým se podíváte přímo do dokumentace na podrobnosti. 3, 2, 1, start. Dart má fungující lexical scoping, takže closury fungují mnohem, mnohem jednodušeji. Dart nepotřebuje mít všude this. Dart má zkrácený zápis jednořádkových metod. Takže... Dart má getry. Dart má setry. Ale ne ty psy, ale metody jako je tahle. Dart má tradiční konstruktory. Dart má zrychlený zápis těchto konstruktorů. Dart má i named konstruktory. Každý Dart program má jeden jediný definovaný vstupní bod a tím je funkce main. Dart má code completion. Dart umí code completion i když uh, nespecifikujete typ. Code completion dokonce umí z query vyčíst, že v tomhle případě se jedná o buton. Dart má užitečná varování, pokud něco pokazíte, a umožňuje rychle se dostat k deklaraci, abyste zjistili něco víc. Dart má interpolaci stringů. DARTu můžete debugovat, zadávat breakpointy, můžete zjišťovat hodnoty jednotlivých proměnných. Díky Isolec může vaše aplikace běžet bezpečně na více threadech. Dart má futures, díky kterým můžete tenhle kód přepsat na podle mě o něco čitelnější tenhle kód. Programy v Dartu můžete spouštět v prohlížeči anebo jako úplně samostatné skripty. K tomu se chci ještě vrátit v jiném videu, protože tohle mi šetří spoustu času. Dart má přímo v SDK knihovnu pro unit testing. A zároveň je tam i knihovna pro web driver, takže můžete testovat pomocí a přímo akce v prohlížeči. Funkce v Dartu můžou mít nepovinné parametry. Ty parametry můžete zadávat v jakémkoliv pořadí a dostáváte se k ním tím, že řeknete, který chcete zadat přesně. V Dartu existuje pouze jedna nul hodnota, žádný undefined, nic podobného. Nepovinné parametry funkcí můžou mít defaultní hodnoty. Importování knihoven je takhle jednoduchý. Dart má balíčkovací systém Pub, který za vás řeší dependence. Tím pádem můžete bezproblémově vložit jakoukoliv knihovnu, kterou vytvořil někdo z komunity. Začít je okamžitě používat. V Dartu můžete, ale nemusíte používat generika. Klíč v mapě nemusí být jenom int nebo string, ale může to být cokoliv. Můžete přepisovat operátory. Práce s domem je mnohem jednodušší než v normálním JavaScriptu. Tohle můžete přepsat na tohle. Defaultní Dart knihovny mají spoustu užitečných funkcí, na které jste zvyklí z Pythonu a podobně. Dart defaultně pracuje s Unicodem a zároveň nabízí velmi rozsáhlou knihovnu na práci s UTF. V praxi nikdy nebudete potřebovat tenhle operátor a vystačíte si s tímhle. Ve svých třídách můžete přepsat defaultní chování, kdy se volá metoda nebo pole, které neexistuje. Podle mého názoru velmi elegantně jsou vyřešené eventy v tomhle knihovně. Stále platí, že všechny tady tyhle věci jsou přepsatelné do Javascriptu, to znamená, bude vám to fungovat v jakémkoliv prohlížeči, ale samozřejmě vám to bude fungovat i ve virtuální mašině. a v neposlední řadě ta mašina není pomalá. Takhle rychlý je počítání Fibonacciho v Cčku. A takhle rychlý je počítání Fibonacciho v Dartu. Samozřejmě, že tohle je jenom velmi konkrétní příklad. C nakonec v komplexním testu by vždycky jakýkoliv skriptovací jazyk porazilo. Ale je hezky vidět, že Dart, přestože je to komfortní jazyk, mnohem komfortnější než C, dokáže být opravdu rychlý. Pro srovnání stejný algoritmus v jiném skriptovacím jazyku, a to je Python. Pokud si chcete Dart vyzkoušet, tak uh, můžete jít na dartlang.org a kliknout tady na Download Now. Díky za pozornost a těším se na dotazy.